Ready to play? Gentlemen, on my right, Marie Růžičková, Emma Staňková, Czech Republic. On my left, Lilli, Lauri, Heidi, Puro, Finland. Marie Růžičková to serve to Heidi, Puro, Lavon, play. Service over. One love. Service over. One hold. Service over.
two, hold. Service over. Three, two. Service over. Three, all. Seven, four. Interval. Court 3, 20 seconds. Court 3, 20 seconds. Seven,
out. 8-11. Seventeen.
17 all. Service over. 18-17. Court one, women's double. 19-17. Julia Polovicová, Natalia Tomcová, Slovakia. Julia Plavecká, Tarija Žudlou, Poland. Umpire Pet Vierzov, Service Judge, Azura Bogotová, Russia. Court 5, Women's Double. 20-18-17. Barbara Frolova, Maria Solarienko, Ukraine. Umpire Jürgensen, Denmark. Service Judge Mateusz Urban, Poland. 18-20. Game. First game won by Lilli Lauri, Heidi Puro, 21-19. Tím, že to teď tam to nevyšlo. Tak druhou polovinu jsme vyhráli toho zápasu. Akorát to bylo to 19-19 a pak tam bylo 18-18 a nešlo opatrný balon. To je ten nápad, to se hrajou furt rozhodně, hrajou furt stejně. Třeba představte, že hrajete, tak si řekněte, že hrajete do 23 třeba, že myslíte na to 21. Chodit do těch balonů pořád se nám stává, že někdy nám to nepokryne první na lineu a zavřít ve středu. Na jednu i na druhou stranu. Jednu na druhou stranu. A nebo dej průčí ten drive, není se ten drive na deadlock. Ať to kolem, ať to proletí. A nebo na druhou stranu, kde je dobrá poznámka. Jeden, jeden. Pořád jenujte, ať se bíhají ze zadu. Ať se stane na stranu. Second game, love all, play. One love. Service over. 1-2. Three, one.
4, 1. Out. Service over. 2, 4. Out. Snažím se chytit aspoň nějaký ten balon po tom útoku.
tím zvýším tlak na tu dvojici soupeřici. Musíme obě dvě vykrývat ten tlak. Jakmile vodíme do strany, tak je to signál, že jdeme na tu stranu. Court 3, 20 seconds. Court 3, 20 seconds. Hey.
Děti. Service over. 19-14. Service over. 19. Service over. 20 match point, 16. Match won by Lilli, Lauri, Heidi, Puro, 21-19, 21-17. Sweden.